BMAT has been working with the armed forces of the Czech Republic for 25 years. We conduct training with partner countries across the Euro-Atlantic region. Over its existence, BMAT in the Czech Republic has delivered individual training for over 13,000 students. Role České republiky v rámci BMAT se za dobu existence značně vyvinula z hostitelské na plně bilaterální partnerství v rámci organizace. Z jeho 25letou existencí je jednou z nejsilnějších stránek BMAT jeho rozsah a rozptýlení jeho absolventů napříč euroatlantickým regionem.